Většina z nás řeší problém, jak správně vybrat kancelářskou židli, jaké parametry vlastně zvážit při jejich výběru. Pojďme si říct, co je vlastně důležité. V první řadě je důležité, jak vypadáme, to znamená, jak jsme vysocí, kolik vážíme, to jsou základní parametry. Ale nejen to, může se stát, že dva stejně vysocí lidé, třeba 180 cm, budou každý potřebovat jinou židli, protože jeden má nadstandardně dlouhé stehenní kosti a přirozeně normálně dlouhý trup a druhý to může mít obráceně. To znamená, že je potřeba vyzkoušet více židlí, abychom zjistili, jaké jsou naše proporce. Měli bychom také zvolit, jaká filozofie sezení je nám bližší. Obecně se dá rozdělit na dvě. První je aktivní a druhá je dobře ergonomická. Pokud jsme člověk přirozeně aktivní, pak si zvolíme aktivní židli, která vnáší balanční pohyb do našeho sezení. Nemůžeme balancovat celý den, to znamená, že volíme židle, u níž lze balancování zastavit. Pokud jsme naopak člověk konzervativní, rád se drží klasických tradic, pak je lepší volit židli ergonomickou. To znamená, že hledáme takovou židli, která nám umožní sezení v té nejméně zatěžující pozici. To znamená, obecně se to dá zjednodušit jako pozici pravých úhlů. To je taková, kdy máme pravý úhel v koleni, pravý úhel v kyčli, pravý úhel v lokti a sedíme zcela přirozeně. Pokud zvolíme ergonomické klasické sezení, pak je důležité, aby židle měla tyto nastavitelné parametry. Za prvé je třeba nastavit správně výšku sedáku. To umí dnes v podstatě každá kancelářská židle. Většině z nás nebude vyhovovat ani standardní hloubka sedáku. Pokud jsme obzvlášť malí, to znamená máme třeba do 170 cm nebo naopak vyšší než 180 cm, většinou nám nebude vyhovovat klasický sedák. Pak je dobré hledat židli, kde můžeme nastavit hloubku sedáku. Sezení by mělo být takové, aby nám pod koleny zůstalo místo na dva prsty až celou dlaň. Naše stehenní kost by měla být z většiny podložená právě sedákem. Další, co je třeba zvažovat při výběru židle, je správně nastavená výška opěráku. Mnoho židlí neumí nastavovat záda a pak nám nemusí sedět dobře bederní opěra. Při sezení se většinou snažíme sedět tak, abychom drželi kontakt, permanentní kontakt v bedrech s židlí. Naše častá chyba, kterou děláme, je, že se předkloníme ke stolu a vlastně kontakt vůbec nedržíme. Pak naše zádové svaly trpí a přetěžují se. Pokud máme správně nastavenou výšku opěráku, pak řešíme hlavovou opěrku. Hlavová opěrka je něco zcela zbytného. Pokud kupujete novou kancelářskou židli, mít ji nemusíte. Slouží pouze k relaxaci, to znamená, že když si chci odpočinout a mám možnost si správně položit hlavu, pak si dokážu uvolnit krční svaly, což je určitě důležité, ale je to, jak říkám, věc zbytná. Důležité, a často se na to zapomíná, je také správná výška područek. Výška područek by měla být vždycky taková, aby mi rameno ani nepadalo, ani se nezvedalo a zároveň by područky měly volně navazovat na můj pracovní stůl. Moje ruka by měla být v lokti a v předloktí na područce a zároveň by měla volně navazovat na stolovou desku. V případě, že je zde velká výšková mezera, tak se mi ruka opírá o hranu stolu a tím pádem se mi dlouhodobě tlačí na nervy, což se neprojeví ani za rok, ani za dva, ale třeba za 20 let práce už potom to vede k karpálním tunelům a dalším problémům, které rozhodně nechceme. Pokud jsme zvolili židli aktivní, pak stejné nastavení platí i u ní. To znamená, hledáme židli, která bude správně výškově nastavitelná, tak aby jsme měli v koleni pravý úhel. Zároveň hledáme židli takovou, aby nám dobře seděla po stránce hloubky sedáku a aby nám dobře seděly područky a abychom se opírali v bedrech. U aktivní židle jsou tyto parametry ale méně důležité než u židle klasické, protože v klasické židli sedíme opravdu v jedné pozici, zatímco u té aktivní židle pozice měníme, tudíž se nám méně pravděpodobně stane, že přetěžujeme nějakou svalovou část nebo svalovou partii. Jak vypadá taková aktivní židle? V našem případě tato aktivní židle mi umožňuje pohyb v bedrech, pohyb celým tělem. Cokoliv dělám já, dělá i ta židle. To znamená, já se předkloním směrem k pracovní desce, židle se předkloní se mnou. Nepřetěžují se mi zde žilní systém, protože ta židle šla se mnou.
Pokud si chci uvolnit bederní páteř, můžu v ní dělat třeba příšní tance a rozhodně tím nejen uvolním svaly okolo bederní páteře, ale zároveň tím naposiluju střed těla. Ne, že bychom tím nahradili úplně posilovnu, ale rozhodně naposilujeme střed těla, naposilujeme svaly podél páteře a vlastně přirozeně tím, že uvolníme bederní páteř, tak často uvolníme i páteř krční. Balancovat nemůžeme celý den, nebylo by to dobré, svaly bychom si přetížili, tak jako nemůžeme trénovat celý den, i balancování je třeba aretovat a odaretovávat. Takže 20 minut budeme v klidu balancovat a snažíme se tu funkci maximálně využít, pak židli zaaretujeme, dostaneme se do základní pozice a pracujeme v pozici pevné. A tohle střídáme během dne třeba 5krát. Často se nám ovšem stane, že na to zapomeneme. To je takový základní lidský zlozvyk, že sice nás to baví, ale když na to nemyslíme, tak se najednou ukáže, že je večer a my jsme vlastně celý den nebalancovali. Na to je nejlepší ráno, když v práci rozmýšlíte, co ten den budete dělat, tak si zároveň říct, jak to budu dělat. Tohle je činnost, u které se dá balancovat, tak u ní budu balancovat. Naopak budu dělat rozpočet, je to činnost, u které se potřebuji velmi soustředit, tak budu mít židli zaaretovanou. A pokud si tento návyk vytvoříme, tak máme vysokou pravděpodobnost, že tuto funkci židle i využijeme.